Vážení příznivci památek, dovolte nám, abychom vás znovu uvítali tady na Náchodském zámku. Děkujeme zámku Sichrov za předání štafety a protože se nám za chvíli otevřou znovu památky, tedy 25. května, rádi bychom vás pozvali do našich interiérů. Zámecké interiéry jsme vám už několikrát ukázali, ale vzhledem k tomu, že za chvíli zámek otevře už své brány, rádi bychom vám také ukázali různé cesty, jak se sem na Náchodský zámek dostanete, když do Náchoda zavítáte. Thank you.
Thank you.